Dobrý den, mé jméno je Jakub a já vás vítám u třetího dílu mého YouTubeového pořadu Jak na to. Dnes vám ukážu, jak na změnu výšky hlasu v programu Audacity. Budeme potřebovat pouze dvě věci. Samotný program Audacity, odkaz na stažení máte vpravo nahoře v rohu a nějakou zvukovou stopu. Ta se dá nahrát přímo v programu, anebo si ji můžete nějak z videa vzít, nebo to už je na vás. Takže já si to otevřu, tady mám tu zvukovou stopu. Jak na změnu výšky hlasu v programu Audacity. Tak, teď na to takhle kliknu a tady nahoře v tom panelu dám efekty a tady dám změnit výšku tónu. Buď si tady na tom řádečku to změníme, anebo si klikneme na změna v procentech a dáme tam nějakých 80, to myslím, že stačí. A OK. Teď si to pustíme. Tak mám takový čitmánkový hlas. Já to dám zpět a teď zkusíme to ještě nějak prohloubit. Takže dám opět změna výšku tónu. A teď, když to chci dát hluboko, tak dám minus 80 třeba. Zkusíme. To nemáme žádný zvuk. Dáme jiný. Dáme si třeba takhle. Jak na změnu hlasu v programu Audacity. Tak, teď už jste viděli, že to je takový, nebo spíš vlastně slyšeli, máme takový hlubší tón. Doufám, že vám video pomohlo. Pokud ano, dejte like. Pokud chcete vidět další videa, dejte odběr a naschle příště.